dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa, vítejme ve hře Jezdecká akademie a my pokračujeme v příběhu, takže minule jsme si promluvili s Katkou, zjistili informace a Max teda je silně zamilován a my teda pokračujeme a dáme posunout čas, nový úkol. Jasný, jdem si promluvit s Emou a Katkou, který na mě čekají, já furt jsem si nevydělala peníze, já vím, já to zdržuju. Dobré ráno, dovednostní turnaj volá, jste připravené? Snad jo, dám do toho všechno. Tak hodně štěstí, holky. Bylo by skvělé, kdyby jsme všechny prošli do finále. Jo, to by bylo super. Promluvíme si po turnaji, jo? Fajn, a kde se to koná? Myslím, že v tréninkové parkourové hale. Fajn. Výborně, takže jdeme, my se zapíšeme do dějin, ne do finále. A teda, já si nevím, první asi věc, postaráme se o moji kobylku a potom bychom ještě kde, parkourová hala, je to tam, No nebo to můžeme udělat pak a teď, já si nesmím zapomenout vzít si tu helmu. O, už tady má zase, to je zajímavé, tohle by fakt nemělo být. Helmu. Helmu. Hotovo, my jsme na to hezky už připravení. Šup. Koni, jdeme na to. Vyměníme zase copky za modré. A můžeme pak dokoupit i nějaké jiné. Šup, háď, hoď to tam, házej to tam. Tak a můžeme vyměnit i sedlo. Dáme klasické teď. A dáme to zase do modrého. No honem. Hotovo. No honem na sedej a ať jsme tam včas, ať na nás nikdo tady nemá nějaký kecíky. Kde je parkourová hala? Stáje, drezur, tady je parkourová hala. Tak jdeme, pojď. Jsi ready? Já jsem ready. A tudy nahoru? Asi jo. Tak, já jsem zvědavá, jak mi to půjde, tady nejsou žádný nápovědy, kdy mám skočit, tady si prostě skočím, kdy já chci a můžu si skočit klidně, do neznáma. A je tam někdo? Jsem dobře? Jsem tady dobře? Jsem. Jo, tam něco už je. Oho, tak jo, hodně štěstí. Ježišmarja. Tak jedu, já jedu. To bylo moc rychle. Co to tady, teď je to tady jenom jedna. Oh, tak dvě překážky, OK. Oh, no, já jsem skočila moc blbě. Zkus to znova, ano, já ty dvě a tady mě to dá. Musíme. Co to bylo? Proč mě to nedalo, že jsem to... Tady budu dělat blbosti, cálo. Zase neuspěla. A zase to... Ne. Ne. Tak tohle mi bude dělat problém, neříkejte. Kdy mám skočit? Proč mě to zase udělalo, že jsem to neskočila? Oho, OK. Teď. Ježiši, barelový závod. To jsem ještě ale nejela. Co to tady... Nahoru, na... Co to tady na mě? Já to musím šipkama. OK. Nahoru. Nerozumím. Nerozumím, co mám tady absolutně dělat. Co tady mám dělat? Tady nic nereaguje. Já nevím. Co to bylo? Teď mě to reagovalo? Nahoru. Ne, nic, já nevím, lidi, já nevím. Už jsem tady navždy stuck. Mě tady nedají žádnou radu. Co mám tady dělat? Co tu mám dělat? Tady nic nereaguje. Absolutně nic tady nereaguje.
Dámy a pánové, tohle bylo hrozný. Ježišmarja, další věci. Já mám pocit, že už možná vím, jak... Okej, tak nic, no, tak nic. Okej, já to tady prošvihávám a už jsem přišla jak na to. To musí člověk zmáčet úplně, totálně přesně. To je hrůza. To je hrůza. Posunout čas, já jsem prošla. Co to tady... Okej, co to tady bylo? Tak znova nasednem. Tady člověk už měl nervy a už jsem to nemohla ani komentovat a já vám to nechám potichu, jenom s hudbou ho nešlo. Okej, takže... Ne, já nevím, kdyby mi aspoň dali radu přesně do toho. Já se snažím dřív trošku, tady člověk je zvyklý na rychlé reagování a ne úplně přesný, ježišmarja, už ani mluvit nemůžu z toho. Já se jdu postarat radši o koně, to umím. To umíme výborně. Tak pojď. Už máme toho řechtání dosty. Postaráme a vlastně my to hodíme na další den. No pojď. Mrskni to tady na zem. No, my musíme zase jít dát ven. Šup. Jakže to bylo? Ne, tady máme všechno hotovo. Říkám, tady ty dny už úplně... Ty už jedou. To už nebude asi tak dlouhý ty díly. To budeme dávat tak 20 minutek. Pojď ven. Ty turnaje, ty mi dávali... Ježišmarja, to mi dává teda zabrat. Maxi, uč mě. Šup. Tak. O, chudáček, ten je tady osedlaný, připravený. Já bych chtěla koupit jiné sedlo ještě. Hodně věcí chci koupit, ale já nemám penízky. Já jsem chudý, to tvor teď. Pojď dáme napapat. Zaslouží si to za to mordování tady. Hrůza. Hrůza. A hlavně, že člověk projde. Takový fail, kdybych to měla fakt udělat na první pokus, tak na turnaj se nedostanu. To v žádném případě. Tak teď to vykydáme. Ne, za pohybu, já vím, že nemůžu nic. Tak pojď. Pojď kydat. V tomto nádherném ohozu. No, dneska toho prej je trošičku víc. Pionk. Pionk. Hovínka letí kam maj. Šup. Šup. Tak a teď musíme nastlat. Jako vždycky naše denní práce. Máme to, ale jo, aspoň člověk vidí, že se perfektně stará o svého koníka. Každý den. Oh, ne. Já mám hezký culíček. A já jsem ráda fakt za to čištění, že je to rychlý, takže už člověk nemusí mít takový obavy. Pojď. Nejhorší je snad to, než voda dojde zpátky. Takže jinak můžu dělat takový menší spoiler. Má vycházet The Sims 4 mazlíčci, takže pravděpodobně to budu hrát a bude to failík. Pojď. Tak. Bereme. A jo, k tomu The Sims. Já nevím, já jsem říkala, že ze začátku bych hrála tu trojku, ale když ona vychází teď ta čtyřka. Ona, ta čtyřka už je vlastně delší dobu, ale nebyly ty mazlíčci, na to se čekalo xxx let, než oni něco udělali, než pokročili, teda ale fakt dlouho to trvalo. A já si tam vyzkouším udělat vlastně moji čičinu a můžu zkusit i Hafana, protože tam ten výběr nebo ta tvorba je úplně wow, elegantní, úžasná.
Tak já jsem zvědavá, jak se mi to povede. Já vám tam dám vždycky obrázek zvířete, nebo můžeme i klidně vaše zvířátka vyzkoušet. Kdybyste posílali. No a máme postaráno, takže teď asi ukončíme ten den. Hotovo. Jeď zpátky do stájí, tam jsme. A co jako teď? No. Haló? Maxi? Ne, tady nemáme žádný úkol, tak co mám dělat? Možná mám vyjít ven, jestli to nějak nezblblo. Že já tady dávno jsem. Podíváme se před. Nebo, nebudem to obcházet. Zpátky. Nemůžu tomu uvěřit. To se mi nikdy předtím nestalo. Možná kdysi, ve druhé třídě. Když mě malý Tommy Hauser poprvé políbil. Když jsem s ním, zapomenu na celý svět. Nic jiného není důležité. A jsem si jistá, že on cítí to samé. Ah, Petro, ty jsi mě ale vyděsila. Promiňte, to jsem nechtěla. Jak dlouho už tady stojíš? Právě jsem přišla. Proč? Ale nic. Jen se tak ptám. Někdy si mluvím sama pro sebe. Pust to z hlavy. Nebojte se. Rozhodně jsem neslyšela nic, co jsem neměla slyšet. OK, to máme jako všechno. A já nevím, jak se posune ten čas. Je tma. OK. Ještě. Kde mám? Můj kůň. Ale nepotřebuje postarat? Cože? A je večer, co máme dělat? Já nevím. Počkejte, má tady jídlo? Má. Tak já fakt nevím, já se bojím normálně. OK, tak když nic nepotřebuje, když tak dostanu jenom sprděna. Máme zase noc, ty vadio, ty dny, 14. den, to fakt utíkám mega rychle. Kdeže to je? Jo, do pokoje jdeme. Trošku mě to normálně děsí, jak to utíká rychle. Já chci vidět toho bílého koně. Ona si mluvila s tím koněm, ona mu rozumí určitě. Tady v tom něco bude, to nebude jen tak. Tak když do svého pokoje, OK. Já vždycky zapomínám. Čekali jsme na tebe, kde lítáš? Musela jsem se postarat o nějaké věci. Mimochodem, mám novinku. Povídej. Jsem si téměř jistá, že Zuzana Felbrová je žena z té tajemné dvojice. Fakt? Proč myslíš, že je to ona? Tak poslouchejte. Máš nějaké plány na dnešní večer? Chtěla jsem na čerstvý vzduch, zajet dolů k jezeru. To zní skvěle. Můžu jet s tebou? No, popravdě raději bych jela sama. Promiň, Emo. Och, škoda. To nic, tak běž. Nezlobíš se na mě? Dík. Emo, zatímco my špízujeme rande toho tajemného páru, Petra si zařídila vlastní rande. Ty rejpalko. OK, já mám pocit, že možná potkáme bílého koně. Kde máme schodiště? Je tady, ne? Mrzí mě, že jsem musela odmítnout Emu. Ale jestli chci vidět bílého koně, musím být sama. Pojedu dolů k jezeru a kdo ví, možná se zadaří. OK, tak ono mě to tam ještě portlo. Asi nic. Asi mám smolíka. No co už, buď je Irina něčím zvláštní, nebo to chce víc trpělivosti. Konec dne, Ježišmaria. Já nevím, já jsem se ale nepostarala o toho koně, to je ten problém. Já to vyzkouším, jestli to půjde. Bude, jestli to nepůjde, protože ten den vlastně utekl strašně rychle, já nevím, jestli to neudělali takhle schválně. Tady nemám 13. den, vlastně teď začneme 14. Máme dva dny, jenom tohle, Ježíšky Maria. Stáje, furt nic nepotřebuješ? OK, tak vyzkoušíme. Já nevím, vodu te... Oh, OK, tak když tak dostaneme z prděna, no. Nový úkol. S Katkou, vypadá to, že asi dobrý. Hoj, tak hodně štěstí dneska. Díky, tobě taky. Pokecáme později, jo? Jasně. A jedeme znova, pojedeme. Já už se bojím. A tak dobrý, snad to půjde už, když člověk zjistí, jak na to. Já se jenom myslela, že se na to vykašlu a budu dělat nějaký vedlejší úkoly, nějaký brigády a počkala bych na vaše rady, protože já jsem byla úplně... už vytočená z toho. Takže zase, ale dobrý, teď potřebuje
péči, ale to uděláme až pak. Teď já si zajedu ty věci, co mám, a pravděpodobně to ukončíme, protože ten den, 14. den ráno, a jestli se mi to portne zase na večer, tak jako docela síla, no, jako. Jestli máme ještě možná, jestli to bude takhle utíkat 3-2 dny v jedné epizodě, tak máme. Počítám ještě 3 možná díly. Tak pojď, jedeme, koníčku. Kdeže to je? Vždycky já si to nepamatuju. Já už tady jezdím takovou dobu, ale furt si to nebudu pamatovat. Takže jo, tady tudy nahoru. A ještě co jsme nejeli? Drezuru jsme nejeli? Tady furt skoky, když ty skoky dneska to nějak failíkuju hezky. Musíme někdy pořádně udělat faily, no. Hlavně. Bojím se. Barrel racing. OK. Finále. Ježiš, ty překážky jsou tak barevný, až z toho člověka bolí oči. OK, ale tady to je tak jednoduchý, když si to člověk veme. Hop. Je překážky, OK, no. Prospěla si, no a tohle. Bom. Hrůza a děs. O, ne, já jsem to zase po to. Hop. Ne, dobře, OK, jednu dám, dobře, ale. Hop. Ne, neuspěla si. OK, znova. Moc chyb. Ne, jak to, že mě to zmizelo úplně všechno, to nechápu. Hop. Ne, a zase jsem nedala nějaký, ne? OK, teď. Snad dobré. Prošla si, výborně. Tak a teď tohle bude rychlý. Jsem ready? Nevím. OK. Zpátek, já nemluvím, já se soustředím. OK, asi dobrý, už to, jo. Vítězství, ježiš. Posunout čas, já to říkám. Můžeme posunout ještě čas. Asi odpoledne? Odpoledne. Aha, promluvíme si s Maxíčkem. Jdeme tady dolů a jestli budeme ukončovat den, nebo počkáme do večera. Nebo jestli bude večer, já nevím. Jestli budou další úkoly na přesunutí času, tak už to nechám na další víkend. Tak a tady je nejlepší možnost, jak asi zastavit, je ukázat mapu a nazdar. OK, tak ne. Sesedneme. Maxíku, už jsi byl na rande? Tak šup. Nečum na to sedlo, je hezký, já vím. Kde je? A on je tady. Malá Petra. Pořád tě zajímá to romantické tajemství? Možná. Víš, napadlo mě, že bych ti měl říct pravdu. Nechci, abys dál svítila kolem starého Maxe. Jak to? No, vymyslela jsi teorii založenou na tom, že jsem dostal květiny, ne? Přišlo mi docela zábavné předstírat, že je zatím nějaký vztah, ale nebylo to moc fér. A navíc nebaví mě dělat ze sebe nějakého obletovaného fešáka. Aha, a jaká je odpověď na tu záhadu? Moje sestra Gertruda. Krásná, upovídaná a velmi elegantní žena. To ona mi poslala ty růže. Takže jsem ti vlastně nelhal, jen jsem se tvářil trochu. Záhadně. Maxi, to vůbec neřeš. Už máme jinou, lepší stopu. Jste nějak čiperné. To znamená, že mi pořád nevěříš? V mém věku? Ne, tak jsem to nemyslela. Dobře, chápu. Nebudu to řešit, stejně tu mám jiné věci na práci. Až dostanu květiny příště, vina snažím se být normální. Dobře, Maxi. Wow, OK. Takže my jsem měl úplně blbou stopu. To je špatné, takže já nevím, no. Tak já ukončuju díleček, který se postarám teda za kamerou
o koníka. Teda my se uvidíme u dalšího videa, tak ahoj!